jsme si vaši knížku Globalizace a krize velice pečlivě dotkla přečet, jo, zájemně. A vy jste tam na závěru, v závěru ty knihy vyjádřila ku prognózu, že napsal jsem tu knížku, myslím, v roce 2010, je to tak. A v závěru ty knihy jste vyjádřila prognózu, že v roce 2012 se stane takovým rokem zlomu, jako jo, je to od toho roku, že dojde z úpadku tady toho neoliberálního kapitalismu. Tak jsem se vás chtěl zeptat, jak vidíte, dejme tomu, zase ta prognóza vyplněla, a čem, dejme tomu, vidíte ty projevy toho úpadku od toho roku 2012. Jo, pak já jsem máme rok 2013, to je tak. Tak já si myslím, že ten úpadek je konec konců vidět v několika rovinách. Ta první z nich je, že, když teda velmi pomalu, ale přece jenom se tu objevují některé regulativní návrhy, ne přímo radikální regulativní, ať už je to daň z finanční transakcí, třeba v rámci EU, anebo a to poslední komuniké G20, kde je poměrně silně odsuzování a taky postup vůči daným rájům. Jako ne, že bych si dělala iluze z nějakého komuniké, ale přece jenom v rámci G20 je to pokrok, protože takhle přesný popis té situace a její snaha o nějaké řešení tam ještě nebyly, takže je to něčím dál. Další z těch faktorů je vidět na praktické hospodářské politice a na těch výsledcích, řekněme, v číselné podobě, jak už to je teda otázka nezaměstnanosti nebo hrubého domácího produktu, když samozřejmě ta čísla musíme interpretovat z těch kontextů. Ale tam je prostě vidět, že ta řešení nejsou a že ta hospodářská politika, která je provozována, je buď naprosto kontraproduktivní, jako třeba v rámci Evropské unie, a nebo prostě vede k jiným vedlejším účinkům nezamýšleným, jako třeba v rámci Spojených států, to kvantitativní uvolňování, které nemá ty dopady na pracovní trh, tak jak bylo původně uvažováno. Další, dost bych řekla, zásadní zón je v revizi. Ten minulý rok a začátek tohoto roku byl taky ve znamení revizí řady politik. Mezinárodní měnový fond, to bylo snad poprvé za jeho existenci, přiznal závažná pochybení v té politice škrtů v rámci Řecka. A teď se jakoby od toho stahuje, jakoby o tom dříve nerozhodoval. Ale jako na takovouhle instituci je to zase určitý průlom, že se to nenacenilo, ale je tady prostě nějaký zpětný zrcátko. A stejně tak se rozpoutala vášnivá debata studie Reinhardtové Rogoffa, to bylo těch 90% podílu k veřejnému dluhu. To znamená, že dochází k nějakému velmi malému a pomalému, nicméně zvratu, řekněme prostě minimálně, je tady nějaká revize toho, co se doposavat dělo, že by se případně mohlo i jinak. Takže tohle bych úplně nepodceňovala, protože asi se nedočkáme úplně situace, že by někdo přišel z té vysoké politiky s odmítnutím a zavádí úplně jiného typu. Takže tyhle ty menší signály je podle mého potřeba brát vážně, ne asi s příliš velkým optimismem, ale přece jenom prostě jsou to náznaky nějakého jiného typu politiky. Další je, že ta debata u nás je hodně neříkám zpožděná, ale přece jenom řada těch vlivů ze zahraničí nám dochází buď se zpožděním, nebo případně i vůbec. To znamená, ty debaty, které se vedou na západ od nás, jsou podstatně radikálnější, co se týká teda té budoucnosti kapitalismu jako systému. I když je pravda, že v zemích, které nemají, tak řekněme, silné ideové podhoubí, třeba Spojené státy typicky,
tak tam se nehovoří moc o kapitalismu, prostě, ale říkají nová ekonomika, nová společnost, jo, na to nevím, tom teď, ale prostě to jako tam to slovo nedají, jo, vůbec nehovoří o socialismu, nebo velmi málo, jo, ale je tam čím dál víc ekonomů, kteří prostě říkají nová ekonomika, nová společnost, nebo to nazývají ekonomika partnerství, on se tam de facto pod tím jakoby skrývá. Takže já tady těch zlomových bodů vidím poměrně dost jakoby v revizi toho mainstreamu. Můžete to brát jako malé náznaky nedostatečné, ale musím říct, že jsem ráda, jakoby, že vůbec se takhle něco projevuje. Ono to vypadá akademicky, ale přece jenom i ten posun v té akademické sféře je taky strašně důležitý. U nás to je samozřejmě zase se zpožděním, protože třeba víte, jak vypadá asi naše doše, tak tam je to samozřejmě jaksi podstatně horší. Jo. Ale to, že vůbec se už o těchto věcech píše celkově, až prostě tady máme nějaké pravidelné rubriky toho Stiglitze a Krugmana, když to nejsou lidé, kteří by zpochybňovali celý ten systém, ale jakoby, ta jejich kritika už je tak silná dneska, že minimálně jakoby, v některých pozicích jsou radikální. To už je určitý přínos a zároveň to ukazuje na ten úpadek toho systému, že prostě není schopen už udržet si tu ideovou hegemonii a musí připouštět své vlastně revize i v takové CPMF. Přijde docela významné, i říkám, že té praktické politice si nedělal iluze, že by došlo naprosto úplnému opravdu o 180 stupňů. Ale ten ústup z těch pozic je důležitý, je potřeba, abychom ho správně využili a ukázali, navázali dál, v čem všem je ta politika chybná. Děkuji. Děkuji moc za příspěvek. Tak, je to opět prostor pro vás, pokud chcete se na něco zeptat, vyjádřit komentář, názor. Docentku Žuhlíkovou na jiné půdě a mám dva dotazy. Proč nebyla zmíněna finanční oligarchie a kouplitariát do procesu toho rozstříbění oligarchie? Protože se domnívám, jestli tedy že ten problém oligarchie i kouplitariátu je v rámci dnů antikapitalismu, tak poměrně dost obměn. A na druhé straně bych se rád také teda dověděl něco víc prostě teda z toho, teda, čeho se bojím. A sice, co tady ale zaznělo, procesu barbarizace, té imperialistické globalizace, protože ten toho vymývání mozků je natolik rozsáhlý, že převážná většina prostě teda není schopna ani pochopit to, teda, že vrátit se ke klasikům v tom procesu hledání, jak řešit formativnost a jak řešit revolučnost, protože těch lidí, kteří tady mluvili o Marxově, Engelsově, Lidnově, Trockém a tak dále, tak bylo minimum. Děkuji za příspěvek a tam panelisty, aby se chopili své vůle. No, já jsem mluvil o kognitariátu, protože mám trochu pochybnosti o tom, jak významná je to kategorie z hlediska nějaké opravdu sociální struktury. Já jsem vynechal tuto část, tak můžu teď stručně říci, já se domnívám, že je možné tu sociální strukturu dneska vidět jako v zásadě, takže je to nějaká elita, ať už diskrétní, bezjevná, a pak je to nějaký savariát, to znamená, jsou ti, co mají opravdu velmi kvalitní, dlouhodobé, ale je to ta sociální struktura z hlediska víceméně pracovně právního jaksi uzákonění toho pracovního vztahu, to je třeba si uvědomit. Jo? Zároveň to moc neříkám to úplně tolik z hlediska třeba jiných aspektů, protože prostě tu sociální strukturu je možné nahlížet mnoha způsoby. Ale pokud bychom se drželi této, tak je tam pak ten salariát, to jsou lidé, kteří mají relativně kvalitní úvazky, jsou placeni velmi dobře a hlavně nejsou placeni za hodinu, jsou placeni vlastně za činnost,
To znamená, jsou to takový tím právě třeba manažeři a podobně. Pak je to skupina odborníků nebo techniků zároveň, kteří poskytují nějaké zázemí pro technické fungování těch podniků. To jsou lidi, kteří velmi často pracují v podstatě v kontraktualistickém nebo semi nebo kvazi kontraktualistickém způsobu zapojit do práce. A je to jeden z dalších posouvujících procesů, že i ve vědě všude se vlastně všechno začíná dělat na základě jednotlivých kontraktů na projekt, vlastně na nějaký konkrétní projekt. I vědci dneska musí vlastně mít své individualizované projekty, což podklade otázku, jak je možné v takovém prostředí vytvářet nějakou dlouhodobou opravdu třeba institucionální analýzu něčeho. Pak je to skupina pracující, to je stále se zmenšující skupina, kteří mají tu práci třeba jeden úvazek, mají relativně po celý život, se věnují skutečně jedné profesi a tak podobně, to je to, co jsme tady klasicky vnímali jako v této rovině. A pak je právě nějaký vznikající prekariat. Zároveň je podle mě potřeba říci, že to je prostě jeden ze způsobů náhledu na tu sociální strukturu a jiný způsob, kdy sledujeme tu základní problematiku v kapitalismu, to znamená vlastnictví nebo naopak nevlastnictví produkčních kapacit, tak tam ty kategorie jsou prostě tam dány už vlastně od klasiků. Ale i mimochodem i Marx s Engelsem si byli vědomi toho, že existují různé mezitřídy, že existují různé jiné způsoby třídní analýzy, než jenom ta klíčová, jo, že těch polí je vlastně více. To je podobně jedno z dalších kolí, které nám ale pomáhá uchopit. Já jsem tam vlastně úplně řekl vystoupení, proč jsem to říkal. Nám pomáhá uchopit tu proměnu. A podle mého názoru, když si tohle více uvědomíme v tomto hnutí, více to zapracujeme do našich politických představ, do formu pro artikulací programů a tak dále, tak budeme schopni lépe oslovit ty skupiny. Protože skutečně u těch třeba sociální vyloučení u lidí, ale zároveň třeba, kteří jsou na OSVČ, to jsou klíčové kategorie, které když levice neuchopí v krátkodobém horizontu, tak prostě nebude mít v krátkodobém horizontu problém se v tom politickém řádu jakoby uspět. Úplně jednou, že se ten problém uspět ve volbách. A tak je asi takové. Problematice oligarchie? Já troufám si to vyčerpat úplně, spíš bych zmínil, pokud se týká finanční oligarchie, že je to samozřejmě velice významná skupina. Přesto všechno bych spíš souhlasil s tou Robinsonovou analýzou, které upozorňuje, že klíčový, i když se z části ty peníze zbláznily jako a vytvářejí samostatnou realitu, která neodpovídá ekonomice, že základní je teda výroba, to znamená transnacionální společnost. Prostě odkazuju tam ten vztah financí a výroby u toho Robinsona je řešen s tím, že tedy by rozhodně bylo velice nesprávné, kdybychom si mysleli, že když nějak zreformujeme finance a ponecháme tenhle ten systém s tou koncentrací vlastnictví a moci ve výrobě, že prostě dospějeme k nějakému zásadnímu řešení. Jinak pokud se týká proletariátu, to je třeba určitě jako důležitá kategorie z jedné strany. Je fakt, že je tam pokus, ale podle mě ještě je třeba jít hlouběji v téhle Hellerově práci a Neužilově. Totiž ten problém vykořisťování těch skupin, které jsou relativně vysoko, zajišťují inovace, ten klíčový rozvoj systému. Na druhé straně jsou některé věci z teorie dlouhých vln, které má Ilona Švihlíková, které je třeba do toho zabudovat, i když části to si čekám. Taky má, ale samozřejmě z hlediska aktivistického s těmi skupinami je třeba pracovat, myslím si, že trošku víc bych ten důraz pracovat s nimi a vyzvedl, než třeba v té raní diskuse říkal Honzo Majíček, ale na druhé straně autoři tam přiznávají, a to je třeba říct vědom, že možná za řadu, že současně, teď myslím, že to cituju výslovně u Hellera, že v současné době je drtivá většina komunitariátů svým vědomím naprosto na úrovni vládnoucí ideologie a nedokáže ho překročit. To je asi. Díky moc. Co ještě jednou? Vy jste mluvili o té barbarizaci. Tak ten systém je mimo jiné právě založen na tom, že klade tlak na
ty ostatní subsystémy, které využívá, ať už se to dá třeba sociální, nebo prostě životní prostředí, to znamená, že se z ní bere tak, aby se udržel při životě, to je jaksi jeho základní strukturální znak. Tady jde spíš o to, jakými způsoby jste naznačil ta média ty myšlenky šířit. Já si myslím, že první tady si musíme uvědomit, že různé skupiny musíme oslovovat různým způsobem. Takže prostě je tady obrovská masa lidí, která na přednášky tohle typu nikdy nepřijde. A i kdyby tady byla, tak to možná neporozumí, nebo je to nebude zajímat. A tenhle musíme oslovovat jedině praktickými způsoby, to znamená potom nějakými přímými projekty, jako jsou třeba družstva, protože nemůžeme čekat, že prostě všichni budou schopni vést debaty. Ale zároveň my se musíme samozřejmě nejen vzdělávat, ale vůbec se vracet k těm, jak byste řekl, klasikům. Že tady vás potěším, v rámci MDA plánujeme podzimní cyklus tří velkých ekonomů, už mají všichni výročí letos, takže by tam měla být sezení k Schumpeterovi, to znamená cykly a kreativní destrukce, potom Johnu Maynardu Keynesovi a byli bychom rádi, kdyby se nám podařilo někdy v listopadu udělat takový velký den pro nějakého Karla Marxe. Takže s tímhletím stylem samozřejmě. Ale to, že potřebujeme oslovovat ty různé skupiny, to je jasný, jak máme prostředky, které máme. Já si myslím, že zrovna třeba Soudnosti dělá úplně úžasnou práci, jak teda se svým časopisem vynikající, tak prostě s tím YouTube kanálem, který oslovuje spoustu lidí. To je prostě výborná práce, která by měla být inspirativní pro ostatní aktéry určitě. Ale jak říkám, to je prostě velká masa lidí, kterou spíše uchvátíme nějakými praktickými záležitostmi, řešení situace, třeba občanský právní sebeobraně, což má třeba alternativa zdola, nebo prostě těmahle praktičtějšíma krokama. Takže je potřeba pracovat na více frontách. Takže děkuji za odpovědi, děkuji za pochvalu naší práce a vlastně se Pavel Novák, takže mě předávám slovo. Já bych měl takový dotaz trošku povrchnější, techničtější. Co si myslíte o tom, respektive ten kapitalismus, jak se vyvíjí, naráží na nějaké své absolutní hranice, pravděpodobně, když hlavně spočívají v prostě kapacitě životního prostředí a potom na nějaké další relativní jako možnosti vykořisťování, ten odpor těch pracujících. Že? A když bych teď konce vyloženě soustředil na západ, protože na východě, nebo na globálním jihu, abych to řekl přesně, tam prostě to vykořisťování dál pokračuje v tom tradičním způsobu, tom vyvlastňování těch rolníků v podstatě, měli na proletariát, tak kdybych se soustředil na ten sever, tak co si myslíte jako o roli technologií? Jestli ty technologie nás pomůžou osvobodit, nebo pomůžou to vykořisťování zintenzivně? Protože když se podíváte třeba, jak jsou neoliberální ekonomové nadšení tím břidlicovým plynem a vlastně tím návratem k business of as usual za nějakých jiných trošičku podmínek, že teda mají lacinější etanol a tudíž, nebo etylen, nebo co to mají, přesně nevím, díky tomu. A díky tomu se chemický průmysl vlastně vrací do USA se všema těma negativníma dopadama na životní prostředí, které tam jsou. A ty Američani vlastně to akceptují, protože prostě je to pro ně lepší než ta nezaměstnanost. Takže to není jenom tam. S tím jsem chtěl říct, jestli tam nejsou i další vektory, než to kvantitativní uvolnění. A jestli ten kapitalismus tuhle krizi zase nepřekoná. Díky právě posílenějšímu devastaci do životního prostředí a i vykořisťování. Třeba tak ještě druhá věc, taková ta klasika 3D tiskárny, který jako někteří technooptimisté pokládají za něco, co přinese demokratizaci výroby, zlepšení, situace zmenšení vykořisťování, ale jestli to tak je, jestli si myslíte, že to neumožní naopak jako ještě větší individualizaci té výroby, ještě větší vlastně nadvládu kapitálu, který bude vlastnit ty průmyslové vzory, vlastnit ty skutečnou výrobu těch 3D tiskáren na všech těch věcí a jako, že co vlastně tam, co si myslíte, že tam převáží, jo? Jestli ta formační krize nás nevrhne naopak ještě do většího a horšího fašizoidního takového systému, kde se technologie vlastně zotročí ještě víc a ještě víc budou vykořistit. Technologie mají obě dvě možnosti, to je prostě neutrální a záleží, jakém společenském kontextu se potom objeví, jak nás těch skupin zvítěz. Já osobně si myslím, že ten břidlicový plyn je jedna velká bublina, která tak do 5 let spadne. Nicméně, samozřejmě v těch Spojených státech to vyvolává, a nejenom tam, byli jsme i v Polsku třeba, ale u nás taky trošku,
vyvolává tu snahu přesně o to, co jsi popsal, business as usual, to znamená pokračovat samozřejmě tím tlakem na ty ostatní subsystémy, jak je teda sociální, tam už není moc zase kam jít, respektive jakoby je, ale potom už zase má ty sebedestruktivní účinky. A na to životní prostředí je to jednodušší, protože tam ty účinky jsou taky, ale v dalším časovém horizontu například. No. Takže jakoby, co bude za 10-15 let, může být jedno. Ty 3D tiskárny jsou úžasná věc, já jsem o tom uvažovala v posledních týdnech, protože mi to přišlo, že tohle mohou být technologie té páté vlny, ty 3D tiskárny. Protože oni skutečně budou decentralizovat výrobu a mohli by jaksi úplně změnit to rozložení, tu internacionalizaci výroby. Nicméně, když jsem o tom měla asi dvouhodinový rozhovor se Štěpánem Kotrovou, který se je v těch technologiích rozběhlý a do toho jako zažraný, mě tam upozornila jednu věc, že tam tady může být tendence k centralizaci těch vstupů, to znamená toho materiálu do těch tiskáren. Ta tiskárna by ovládal ty primární zdroje samozřejmě, protože potom, jako, když byste měl ten materiál, tak si udělal ten pěkný stůl na míru, každý jak bude chtít prostě ve velmi decentralizovaném způsobu. Ale jako ty rizika tady jsou a potřebují se možnosti, to tak jakoby je. Máme příkladů z dějin hrozně moc, kdy prostě se třeba prosadila technologie, která byla méně účinná než jiná, prostě lépe odpovídala těm společenským podmínkám a tomu danému kontextu. Teď jde o to, abychom my byli schopni vytvořit nebo nabídnout lepší společenské podmínky. No? Když samozřejmě technologie působí taky, se prostě vyžaduje určitý ty výroby, jako třeba prostě nástup IT urychlil a de facto zavedl nástup na národních firem, protože byli schopni prostě být pobočky po celém světě a komunikovat a řídit tu výrobu decentralizovaně, což třeba v 50. letech asi nebylo úplně představitelné v takovémhle, ne v takovém nějakém měřítku. Takže já jsem z toho hlediska trošku víc jakoby optimista, protože nemůže se to dát samozřejmě vždycky, ale upřímně doufám, že se brzo projeví ty nedostatky nebo ta negativa zpětá s tím předvičným penem. Já to považuji za skutečný pokus, jak se prodloužit to fungování tou cestou tlaku na ty ostatní subsystémy. Možná se stane to, že Spojené státy budou mít dostatečné zásoby jiného zemního plynu a budou třeba dovážet pitnou vodu. Jako může stát taky, když si zničí ty zdroje. Děkuju. Já bych jenom pár poznámek. Pokud se týká technologií, skutečně tam je to třeba brát jako ta dvojí možnost, jak už to bylo řečeno. A jde o tu programovou práci tady té české radikální levice a samozřejmě vůbec celosvětově, jak si ukázat, jaké možnosti lepšího společenského systému to přináší, že prostě to přináší. Konkrétně, možná Ilona mě doplnil, že jsme o tom před časem mluvili, že ekonomu byla publikovaná nějaká z britského ekonomu, já si teď na jméno nespomenu, který žádá při současném stavu efektivnosti práce, která je teda dána hodně tou technikou také, prostě zkrácení pracovní doby o polovinu. No, jo. Čili s tímhle tím bychom měli, zatímco u nás se spíš pracovní doba prodlužuje, pokud se týká těch problémů životního prostředí, já zase umět tu sociální rovinu spojit s tou ekologickou, znovu, protože jsem i historik a i už těch 70. let jsem to studoval, prostě byla v tom Německu rozvinuta ta koncepce ekosocialismu, byl to i v politologických termínech, málo se k tomu vracíme, ono je, jo, je něco jiného, že se má levice zazelená, podle mě něco jiného je, že chceme ekosocialismu a být skutečně zmáknutý a analyticky. No a poslední taková optimistická věc trošku, dělníci z Mittalu v Ostravě, odboráři, jsou vlastně pod takovým dvojím tlakem, údajně, podle mě je to pseudoproblém, protože řešení problémů jsou jak vyspělé technologie, tak technologie, které současně zvládnou životní prostředí, ale jim se pořád předvazuje, my to tady zavřeme, protože požádali na životní prostředí, anebo to nezavřeme, ale musíme znečišťovat, ale když probíhaly ty mezinárodní akce v tom Mittalu, tam více vyslovili pro technologie, které by jako zvýšily efektivnost, tak zajistili dobré životní prostředí. Já
tomu jen doplním velmi stručně, to je Kondol Skidelsky, najdete ho i na Proč chcete, kde právě o tohle věce psal i Klugman, taky v poslední době. A právě o tohle těch technologiích chceme mluvit na tom sezení o Schumpeterovi někdy v září. Díky moc. Tak další kolo, otázek, připomínek, námětů. Prosím teda, když mluvím o Petrovi, v dlouhých cyklech a tak dále, tak jestli byste byli schopni charakterizovat tu pátou kontraktorskou vlnu, co se týče základních bazických inovací. Tak konkrétní dotaz, to bude ale samozřejmě na Ilonu. To začalo. Kdybych to věděla, už jsem to napsala. Upřímně řečeno, ono je taky, takhle, ty vlny, je potřeba ještě říct, nejsou spjaty přímo s kapitalismem. I když to Kondratěv tak chápal, tak kolísání můžeme najít u různých systémů, ale protože kapitalismus byl dynamičtější než předchozí, tak se tam nastavila ta frekvence, o které teda Kondratěv tvrdil, že je zhruba 50 až 60 let. Ale já jsem tady, když jsem mluvila v začátku, řekla něco, co jsem si taky uvědomila až teprve nedávno. A sice, že v 70. letech měly problémy oba dva ty systémy. Jak kapitalistický, tak socialistický. Oba dva ty systémy přestaly být v souladu s technologiemi, které se rozvíjely. Ten kapitalistický měl ale tu výhodu, nebo byl schopen na to reagovat flexibilně. Jako samozřejmě jako z hlediska dlouhodobého velmi chybně, ale z hlediska svého přežití aspoň na pár zase dalších desítek let toho schopen byl, než to ten druhý už se potom dostal do trvalé stagnace. To znamená, že ten nástup těch dalších technologií vůbec nemusí být spjat s tímhle systémem, ale naopak může být takového rázu, že si bude vyžadovat jiný systém, znamená dostane se do střetu, což já považuji za poměrně dosti pravděpodobné, že ty technologie, které už dneska máme k dispozici, ale nejsou dostatečně aplikovány, počínajíc rozvinutou automatizací, po právě třeba ty 3D tiskárny, budou s tím systémem neslučitelné. To znamená, ten systém do určité míry, to je vlastně dojaký, bude bránit tomu, aby se tyto technologie rychleji rozvíjely, protože by tím sám jaksi podepsal svůj vlastní ortel. A ještě to, co jsem schopná k tomu snad říct, je, že tahle ta bitva podle mého odhadu bude probíhat jako v následujícím období plus minus 10 let. Jako hrubý odhad toho bifurkačního bodu, který je z té teorie chaosu, která je zkombinovatelná s těmi vlnami. A teď v těch dalších 10 letech, a to ne u nás, jo, ale v těch nejvyspělejších zemích, se bude rozhodovat, jakoby, co se s tím udělá, jakým způsobem se to bude aplikovat. Protože ta automatizace dneska je obrovská. Nepotřebujete prodavačky, máte automatizované kasy, nepotřebujete lidi v bance, máte prostě automatizovaný výběr jenom pro nějaký hodně specifický operace. Nebudete potřebovat řidiče, protože budou auta prostě jezdit automaticky. Dneska nepotřebujete třeba ani zemědělce, jo? Protože už jsou systémy, které si sami prostě navigujou kombajny, tak aby prostě sekali to všechno počítače vyřízení. Takže ta lidská práce skutečně se stává velmi marginalizovaným faktorem v tomto ohledu. Doporučuji vřele právě toho Skinnerského, který to napsal v tom Project Syndicateu. Já jsem teď mluvil na svého článku, že to najdete. A on tam právě píše, že se dříve říkalo, no, že budete vysokou kvalifikaci, tak se tomu vyhnete a budete bezpečí. Jak prostě říká, no a není to pravda. Lidé s velmi vysokou kvalifikací prostě jsou vytěsňováni těmi stroji, Luky Tejny pravdu, tam přímo říká Luky Tejny pravdu. A my se jako společnost musíme zařídit. A to právě navrhuje takové to mírné řešení, ještě relativně navrhuje teda radikální zkrácení pracovního týdne. Což samozřejmě jakoby u nás mírně, ale v kontextu toho mainstreamu je to poměrně radikální návrh. Zase vidíme ten posun mimochodem, jo? Protože prostě když Krugman píše jako v New York Times o spory mezi kapitálem a prací, americký prostě New York Times, mainstreamový novina, tak to zase je nějaký posun. To jako je před pár lety nebylo úplně běžný, nebo rozhodně ne, úplně možný. Jako, jo, takhle, no a tyhle ty debaty se tam dostávají. Ale jako přímo vám typovat ty technologie, jako můj odhad hrubý,
je, že ty 3D tiskárny v tom budou hrát velice důležitou roli. A jestli to je přímo k inovaci, přesně, to vám říct nedokážu, nevím, jestli někdo v tuhle chvíli, jo. Ale můžu vás pozvat na tu debatu k tomu Schumpeterovi, kde se právě dělat těch věcech budeme bavit a budeme se vytipovávat, co z toho by to mohlo být, protože samozřejmě tyhle technologie budou pak zásadní, budou mít zásadní roli pro nastavení toho systému. Děkuji moc a protože už se nám nachyluje čas, tak ještě než dám řečníkům poslední slovo, aby nějak shrnuli a řekli třeba to, co ještě mají na srdci, tak bych chtěl upozornit na dvě věci. Jednak, že je zde k dispozici časopis Solidarita, jeho aktuální červené číslo, které najdete u stolku, a zároveň tam najdete informační materiály a samozřejmě přihlášky do naší organizace, protože abychom mohli dělat ještě víc užitečné práce, tak je potřeba, aby nás bylo víc a aby nás bylo víc, tak se k nám musíte přidat. Takže a pokud máte chuť a jste inspirováni ze kapitalismu, tak se neváhejte učinit. A já tedy předávám slovo postupně Petrovi Rohelovi, Ilonu Švihlíkovi a Ondřeji Lanskému, aby sdělili svoje závěrečná slova. Tak já bych skutečně nějak příliš neříkal víc, než co jsem uvedl. Skutečně ten základní motiv vlastně toho mého příspěvku, jeden z nejdůležitějších byl, to řekněme, ten aktivistický. To znamená, že specificky v České republice ta schopnost reagovat na tyhle ty mezinárodní procesy, jednak globalizace kapitálu a jednak globalizace odporu je poměrně malá. Samozřejmě i toto setkání, kde je celá řada lidí ze zahraničí, tak je určitým průlomem. Já bych znovu snad jenom vyzvedl některé události, které jsou podle mě opomíněny. To znamená tedy to, že proběhla ta společná generální stávka v té jižní Evropě. Jako já si myslím, že těch analýz je poměrně málo, alespoň nakolik to může vést, protože je to něco koncentrované. Specificky třeba chybí, a je to určitě obtížné, analýze toho vývoje na Islandu, včetně toho úpadku současného a vlastně ty cesty přece jenom jak relativně hlubší demokracii, tady něco padlo, jako, ale prostě k té demokracii, která se aspoň pokouší soudit banky, že soudit politiky, kteří byť neúspěšně jako pro začátek. A proč ta rozbyla prostě v tomhle směru a v řadě jiných a hledá cestu k přímé demokracii. Takže tohle mezinárodního propojení institucí nebo prostě malých skupin, které by skutečně byly schopny poměrně rychle včas reagovat, aby se nestalo, že teda ta Česká republika je vlastně jenom zemí, kde je možné říkat řeckou lež a vyhrávat s ní volby. Děkuji. Díky moc. Rona? Tak já bych jenom na závěr připomněla, že my nevedeme jenom bitvu proti tomuhle systému, ale hlavně vedeme bitvu o mysl a srdce těch lidí, kteří ještě neví. Toho bychom si asi měli být vědomi v tom každém kroku, který děláme. A myslím, že vzhledem k tomu, v jaké pozici je Česká republika, je ta cirka osvětová činnost, to bylo nezmi hezky, ale tak je to pravda, strašně důležitá, že právě tady znova vyzdvihnu tu SoCol, to jsou tady je výborný, a i ty videa, protože ne každý třeba asi nečte a často dělá na videu. Takže myslím, že to minimum, co každý z vás tady sedíte, můžete udělat, je prostě to někomu přeposlat nebo na to upozornit a by se podíval třeba taky na něco jiného, co běžně asi neuvidí v otázkách Václava Moravce a podobně. To jsou prostě tyhle ty malé věci, jakoby narušujete minimálně. Samozřejmě ta ekonomická realita působí a narušuje tu dominantní debatu i tak. Mě třeba úspěch tady malý se mi podařilo dostat do E15, kde mi dokonce nabídla, bych tam psala pravidelně s tím, že píšu jinak, to jsem řekla, že to opravdu si píšu jinak, než E15.
A potěšili mě naposledy s tím, že říkali, že mám násobně větší čtenost než takový ty zámečníkové třeba, který tam píšou podobně. Takže jako ono něco se přece jenom mění, ale musíme na tom dál pracovat a hlavně být prostě schopni přenášet i ty zahraniční pozitivní zkušenosti sem i s tím zpožděním, které tady prostě je a je potřeba s tím tak nějak objektivně počítat. Jako aktivisté si musíme dávat velký pozor na frustraci, to je věc, kterou samozřejmě tak nějak všichni známe, přesně někdy potkali, že musíme si cílevědomě budovat svůj frustrační toleranci, protože bez toho to nejde. To je strašně... To mám od Ivana Davida jako psychiatra, je to zmiňoval. To je strašně důležitý, protože jakoby, někteří lidé prostě nesmí padnout a co někteří tažní a chovní, tak my tady jsme ti tažní. Takže musíme hodně vydržet, no a když jsme vydrželi, tak potřebujeme samozřejmě právě vaši podporu a alespoň to rozšiřování a systematické nabourávání té dominantní ideologie. A hlavně se prostě jakoby nebát jít proti tomu proudu. No? Nebát se toho, že někdo s váma přestane mluvit a dostanete třeba nějaký dušklý mail a podobně. K tomu samozřejmě patří, hodně lidí se toho třeba děsí a nechce jít do konfliktu, ale to prostě jakoby jinak nejde, když chcete bojovat za něco, co má smysl. Díky moc. A Ondřej, no to je teď je velmi těžké ještě něco zajímavého říct. Tak já to velmi jedně doplním, nebojíme se jako levice být suverénní, to znamená, nastolujeme témata, nastolujeme tak, jak je chceme my nastolovat, nepodřizujme se diskurzu, nemluvme o obraně sociálního státu, mluvme o deprivatizaci veřejného prostoru a tak dále, to znamená, také bych chtěl hodně poděkovat všem, kdo se podílejí na aktivitách socomů, protože si myslím, že to je opravdu určitá organizace, která nám tady hodně pomáhá ten prostor vytvářet a na časopise je to hodně vidět, ten časopis má vysokou úroveň, který je veden z hlediska zajištění v amatérských podmínkách, tak ale výstupy nejsou amatérské, naopak jsou velmi profesionální a bych chtěl vlastně všem, kdo se mu podílejí, dlouhodobě poděkovat, protože je to radost ten časopis číst a skutečně ještě jednou nebojíme se být suverény, nebojíme se nastavovat témata a nebojíme se třeba problematizovat i rovinu nějakých politických akcí, nepodřizujeme se jenom tomu, na co jsme zvyklí, zkusme sformulovat ty přístupy nově, nebojíme se pojmů, které zní zdánlivě, nelevicově, třeba ze zelenání levice, a jen dvě čísla dozadu, vlastně to bylo téma solidarity, velmi zásadní otázka, limity kapitalismu, z hlediska životního prostředí, také velmi zásadní otázka. Takže to všechno jsou věci, které je potřeba formulovat a ono, dřív jenom později to pro kafe i do té veřejnosti v nějakém širším slova smyslu a ten vliv bude vidět vlivně i v budoucnu. Tak já děkuji moc všem řečníkům, děkuji vám za debatu a za účast v ní a setkáme se tady za 10 minut, kdy začíná debata o tom, jestli je sociální stát alternativou ke kapitalismu. A bude začínat zhruba za 10 minut, takže se těším a ještě jednou díky všem.